myslím, že by se jednalo spíš o český Aeroholding, tedy to znamená tu mateřskou firmu letiště a ČSA, i když nemám žádné konkrétní informace. Já jsem vždycky říkal, že tato firma je z toho, co zbylo ve státních rukou, nejlépe obchodovatelná na burze, nebo je nejjednodušší a nejrychlejší a nejlogičtější možná tuto firmu na burzu uvést. Takže pakliže bude politická vůle to udělat, tak bych to viděl jako transakci, která se dá zvládnout v řádu několika měsíců dokonce. Druhou firmou nebo skupinou firm ze státního vlastnictví, kde bych si myslel, že by to bylo výborný nápad a dalo by se to udělat také relativně rychle, je Čepro nebo Mero nebo něco, co by mohlo vzniknout třeba spojením těchto firm. Tam si myslím, že by to bylo také výborné, protože samozřejmě vstupem na burzu se u každé firmy ztransparentní její hospodaření.